Městská policie Praha. Dobrý večer, prosím vás. Já mám před schodem jako blázna z kostu a proč se mi tady dobývá? Mám obavu, že mi tady rozbije nějaký... Můžete mi se někoho poslat? A tam je muž venku a nějakou kostku nebo asi nevím. Venku kostku, tady před, chce mi tady rozbít dveře nebo já nevím, proč se něčeho bojí a řve tady silně, že se něčeho bojí jako amor nebo blázen, prostě nevím. Dobře, posílám. Musím tě apetalovat, tam má hostě někdo bouchat do výlohy nebo se dostává toho objektu, a nevím, co tam je. Matýšku, pošedal státí do té opletalky, čím prosím tě, je to nějaký mazor se šutrem. A vyrožuje, že to tady rozmátí, pokud je zavoláme státní policii. Polož to na zem. Polož to na zem, dělej. Polož to. Polož ten kámen na zem. Pani palice. A vyřešíme ten problém. Podpůjš, od já tam půjšu, já si ho znaju, že... Polož ten kámen, dobře, prosím, půjde, na zem. Klidu. Co je za problém, jaký máš problém? Já chci amor do Polska, amor. Proč? Amor. Klidu, uklidni se, nic se ne... Nechceš zavolat nějakou pomoc, záchranku, sanitku? Jménem zákona tě vyzývám, polož ten kámen. Ty mám prázdné ruky, dívej, ty máš kámen, já nemám nic. Já to je prázdné, já zbrost. Jakmile to rozbijelo, tak já po něm škoučím. No. Položte ten kámen. Ten kámen na zem. Andrea, 30, matky, chvaty, pouta, já bouchnul do dveří, pak šel po nás s tou dlažinou kostrou. Prostě zaútočil a měl jí v ruce. Tak nám rovnou pošli státnice na místo. Jasně, a on jí teda po vás hodil, jo? Nebo jí měl v ruce a napřál ruce. Ten frér, co teda na ty naše kuky zaútočil, tak rozbil dvě výlohy. Jo, je to Hybernská 30 a Hybernská 32. Jo,